Čau, taky čau, kolik jsem se vás vydal. A dneska to bude, že jsem bez domova zase. Já to dělám stejně úvod jako myt. Pokud mi řeknete, jsi kopírář, ty kopíruješ, ty kopíruješ. A proto nevím, napíše třeba Pepík, nebo já, proto napíše Jirka. Ty jsi žádný kopírák, to už natočil myt. Musíme si najít novou, ty dokud si to kopíruješ jenom. Ne, kopíru. Nebo kopíru, nebo trošku, nebo jenom pak trošku, protože já jsem taky bez domova, prostě oko nemůže být bez domova. Keřík má lokaci, ale já nemám. Tak jo, no tak si jdeme najít. No tak se uvidíme ve hře. Tak jo, už jsme tady. A jestli nám se uvidí odpočít, ale my jsme daleko od našeho domova. Ale můžeme si najít nový domov, takže tady hned a zkusíme si najít, kde je nějaký velký jezíko. Tady to ne, to je až moc nabušená lokace. Je tam hodně moc vody, ale máš moc toho, je tam až moc. O, počkat, ale je tam až moc týdku, jestli tam bude. Jsem si dělal Ježiš, tady to vypadá dobře, tady to vypadá nabušená, jako nabušená lokace. A hned mi to vychází. Ty krásu, ale je to. Počkat. Vypadal jsem. No tak to už je normální lokace. Ale taková hezká lokace. Na, tam jsem byl na začátku, když jsem vydal první rok, byl tam hodně lidí. Ale se vypadá jenom jeden člověk. Jestli to takhle bude pořád. No tak bych asi. Hele, ty kráso. Zatím to vypadá výborně, úplně nabušená lokace. Vidíte, tady je hned motorka. Ještě nevím, tady mám M. Hned zbraň. Machine pistolka. Hned jídlo. A sautra, hned skar. Potom se zní Big Shields. Yes, velká čestka. Tak to je mega dobrý, taktická pistolka vialová. Nebo že rovnou, že tady bude 100% spawn na čestky, já to už ne, ani to bylo, když jsem se koukal na mi to video. Ale tady jsou náboje. O, nemáš to náro, a tady máš ty bude. Tady je další čestka. Dělej srandu, sorry, já neberu taktickou pistolku, ale nic, tak zase tak moc dobře nedává. Fílu, jo, tak musím fílu. Hele, tady je prut, ty neberu. Tady potom se vezmu další náboje. Zatím, já s tím už celý na lůtě, nebo Thunder Shotgunu hraju. Thunder Shotgunu hraju já. Ale furt lepší než nic. Je to furt nějaká vrchovince, takže pořád nejsem zklamaný tady z této lokace. Ale podle mě tady to už je všechno z té lokace. Je tady asi i dost surek, koukejte. Mezi tím jsem ani nic netěžil, ale hned jsem dostal. Ale jsem dostal příležitost a dostal jsem ji hned z těch čestek. Takže je tady ještě velký balvan, na ten napojí. O ten jde zničit a dostal jsem z toho málo surek. A ty malí vždycky dávají vždycky víc, to vem. No vidíte. Potom tady si zničí. Ne, mají lokaci se obnovit. Tam je velký, ale ten nepůjde zničit, protože je taky dobře, že tam je nešlo nikdy zničit. Koukejte. No vidíte. Potom tady je další na surky. Koukejte, možná dává víc. Ten dal i víc, yes. Tady je další dřevo. A jsem asi už nalučený a můžu jít hrát na cítky. Ještě tady ty keříky tady mám hezky. Sorry mi to, pokud se na tady to koukáš, mi to nějak sorry. Ale já fakt potřebuji surky. A stejně já nejsem keřík, takže nepotřebuji keřík. Takže nepotřebuji keřík. Ještě tady jsou klomberísky. Takže to je mega dobrá strava, právě ještě díky tomu máš nekonečný to. Nekonečno běžení. Takže to pořád vyplatí víc.
Víš, kolik se těch pomberů si může vzít? Yes. Ok, mám 12 klomberí si tady z tohoto. Tady ještě víc klomberí, já jsem si nezal tu motorku, ježiši Maria. Tady máme hned, tady máme hned drona. Ale tady to už nepotřebuji tam jako normálně, jako naše lokace, ale já si vezmu tu motorku. Krásu, ale to je svět nejlepší lokace, kterou jsem tady kdy viděl. To je strašně moc dobrá lokace. Yes. Je to tmavý modrá. To není moje nejoblíbenější barva. Ale moje nejoblíbenější barva, pokud vás se zajímá, tak moje nejoblíbenější barva je... Ježiš, on bude po mně. Tak moje nejoblíbenější barva je černá. Protože s černou jsem s tím osladěný a baví mě. A černý skinny mě taky baví hrát. A nejsou zase takhle co opa. Boing, boing. Kámo, oni strašně moc rychlí, aby to byla taktická. Aby to byla jako taktikálka. On to je ještě rychlejší než taktika, si myslím. Tak, mám ještě shockwavy. Yes, mám hladívko. Oni to fakt oddělali. OK, mám první kilos. A to je na tady tu lokaci zatím nejlepší. Protože jsem vedle lokace, která už má nápis. Takže to má už takový, jakože, že to je taky i lepší. Ale tam do shotgunu si můžu vzít. To je taková i trochu. Je to jenom 161 metrů. O 200 metrů se nemůžu lootit od mý lokace. A ty konce musím tady s tímto lootem vyhrát nějak. Dneska ještě není to, že bych si to mohl vylepšit. Ale to nevadí, protože já... O, můj bože, co jsem to udělal? No tak jo, ještě... Počkejte. Ještě něco zkusím. Vidíte tady tento skokanek jako já? To je zrovna tak týdně udělané. No tak já to udělám takhle. Tak hezky. Nebo ještě potom, tak dobře. Tak ozeru se. Jo, a teďkon se na to, co koukejte, co já udělám. Boing. Double backo. 160-121. Ale uděláme i triple backo, protože i čtyři backa, protože tady jeden, já jsem se koukal, a tady jeden týpek prostě neskočil vůbec svou motorkou, takže já jsem se prostě koukal, ne, já jsem se koukal normálně na TikTok nebo na YouTube short a prostě jsem se koukal a on udělal jenom double backo a vůbec neskočil, takže skoro jsem na triple backo. To bylo fakt hnusné, ale on měl ještě to zvětší výšky. Skoro jsem dělal tu triple backu, ale to bylo fakt už jenom kousek. Boing! Boing, boing, boing! Já to dal! Tak jo, já jsem to dal. A teďko musíte dát, počkat, já jsem neřekl, že, no tak jo. Ale se tady toto si zasloužím, like i odběr. No tak hned klikajte na odběr like. Tak jo, jak se uvidíme u nějakých fajtů nebo něco zajímavého. No tak to nepotřebujeme, hned jsem tady našla týpka. Ten týpek nedriftuje. Nedriftuj, bráško. Nedriftuj. Já jsem mohl nějaký hit, aby musel být 1254. Kamu, kde to je? Kde je moje motorka? Kde je moje motorečka? Hej, halo? Kam zmizela moje motorka? Hej, halo. Hej, ne.
On netýmoval. Ale vím, že tady tato lokace je nejlepší, takže asi to už má 10 minut, takže už se stejně nikdo nebude bavit se na to koukat. Tak jo, tak jo, pokud se vám tady to video líbilo, nakážete lajky, dejte odběr a fakt mi dejte prosím odběr i like, nenutím vás do toho, ale pokud chcete, tak mi ho dejte. A tady tento fištěk nehraje vůbec fištěvkovsky. Tak jo, tak čau asi, tady to je konec videa. Čus! Prosím. Please. Woo!